Kurz číslo 2. Po asi 2 hodinách nám přestalo pršet. Už neprší. Takže je to fajn a já začnu začít takhle. Aby z toho něco šlo udělat nějaký videjko. Nakonec tyhle si všechny věci plus samozřejmě ten batok za mnou, vzal jsem si vůbec ten velký podběrák, když ho nebudu potřebovat, protože jdu jenom na ten feeder, takže mi ten druhý úplně bohatě stačí. Takže já dojdu k rybníku a pak se vám ozvu. Tak, tím, že neprší, tak nebudu u toho stromku, jak jsem byl předtím, budu na svém obvyklém místě u vrby. I když neprší, tak plán s ploticí a štikou asi seru, protože nevím, kde bych ty plotice tady úplně hledal. Takže půjdu tam zase k té vrbě, jako vždycky. A už se těším. Doufám, že to tentokrát dopadne líp. Třeba něco chytíme. Můj taktický plán je ten, že jednu mrsknu prostě doprostřed na špíňáka a druhou dáme nějak více jako doleva, do boku, protože si spíš myslím, že ty ryby budou spíše u břehu. Takže to je můj bojový plán a snad se něco zadaří. No. Přemýšlím rovnou, jak bych to udělal bez toho GoPro, abych vám natočil něco, jak třeba rozbaluju věci. Rozbalu spíš chystám. Takže tady to je ten můj klasický spotík. Možná jste toho viděli na nějakých videích. A teda můj plán je, že jednou mrsknu někam sem a druhou někam sem. Potřebuju se najít nějakých pár kamínků. Doufám, že nebude vidět, když si tu trochu jich poveru. Udělal jsem si tu takovou letičku. A tu si... No, nemám lopatu, takže nemůžu zakopat do země, ale o tyhle blbosti si budu zandávat nějaké věci, takže to ještě musím vymyslet a mohlo by to být fajn. Je teď úplně cool. Nepochopíte, co se mi stalo. Já ani nemůžu to. Celý den bez ryby, bez jediného ťuknutí, ale teď si tu tam hlídám podběrák, jestli mi nepadá. Otočím se, proč se úplně klepe, já zaseknu. Chvíli jsem tahal kapra, řekl bych tak 30 centiáků, bych řekl, byl celkem větší, jo. Ale chtěl jsem povolit brzdu. A tím, jak jsem povolil brzdu, tak jsem mu vyhákl háček a spadl mi. Mě to sere úplně, jakože po celým dni jedna ryba. Ještě hezká ryba. No, tak zkusím to tam mrsknout znova, třeba přijde nová, no. Ach jo, vole. Asi z toho nic nebude. Život není ke mně fér. 56 to by mohlo stačit. Každopádně život ke mně není fér. Ráno pršelo. Se mohli, co uvidíte. Žádný záběr. Jo. Teď po asi hoďce a mi přišel záběr. A když jsem chtěl povolit brzdu, tak mi pláchlo. Pěkně mi to nasralo. Ale to nevadí, protože snad chytneme další. No, to se nejde vidět, já tu sedím. A bude takový krásný záběr na ty puty. Ne, snad jako ještě něco přijde, no. Jako.
já to nějak neovlivním, že jo. Škoda, že v Česku není povolený lov harpunou. Bych se musel pomstit, že spadl. Ne, samozřejmě ne. Jsem rád, že je zakázaný lov harpunou. To by bylo dost blbý. Tak po asi cca hodince jsem to vzdal. Ale teď přijde ta část, na kterou všichni čekáte. Ta část, ve které bude ryba. Tak. Dneska je třetí část videa. Předchozích dvou jsme nechytli nic, málem jsme chytli té druhé toho jednoho kapra. Jsem ještě lehce naštvaný, jenom lehce, jo. No a dneska to jdem skórovat, takže zatím jsou to 2-0 ryby, teď to budou ryby 2-10, jo, takže to znamená, že chytnu aspoň 10 ryb dneska. Čím podložku. Tak. Dobrý. Dáme si ji sem. Zase jsem si tu udělal hezký basecamp, jo. Tak. Váha pelán. Tohleto. Já si to s dovolením položím. Já si to vynese taky tu stojánek. Když chytnu rybu, tak ať vám ji můžem ukázat. Hlavně mě zajímá, jak to bude vypadat. Co, když takhle budu klečet a držet nějakého kapříka, by mohlo jít, co? Tak, já jsem pán. Zapíchneme si to do země, ať nám to nelítá pryč. Tohle se nějak nezapíchnu. Tady budu muset jenom položit váhu a spray. Tak. A náš basecamp je skoro kompletní. Já spíš kompletní, jenom musím rozložit pruty, tohleto, krmeníčko a můžeme jít chytat. Co byl ten podběrák? A tenhle je větší. Ten je mnohem větší. To je macoň. Tak to je největší lín, kterého jsem chytil. Počkej tu. Já zajdu pro vodu. Tady je mace. Tři prďo. Tak to je největší lín, kterého jsem kdy chytl. To máš. Já musím vyndat z toho podběráku. Stoj. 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 Dívej, máš tu vodu. Tak, dobrý, stoj. Stoj. Stoj, kamo. Klid. Klid. Ty neublížím. Já tě neublížím. Kamo. Dobrý, klid. Stoj. Stoj, jo? 44. Počkej ještě. Tak tě chytnu. Tak tohle je konec druhé a taky poslední části tohoto videa. Jestli se vám video líbilo, tak budu rád, když zanecháte odběr, like, dáte nějaký hezký komentář. A ještě bych chtěl uvést na pravou míru, když jsem říkal při vytahování lína, že ten předchozí byl menší,
tak asi cca půl hodiny předtím jsem chytl jednoho menšího, měl 31 cm, ale bohužel nějakou nešťastnou náhodou se mi tyto záznamy vymazaly, takže jsem je nemohl dát do videa. Ale to nevadí, mám aspoň záznamy tohodle, takže to bude teda všechno a u dalšího videa zase čau.